Vítejte v depozitáři muzeum Škoda Mladé Boleslavi. Dneska se podíváme na sportovní automobily a prototypy Škodovek, které se nedostaly do sérové výroby. Začínáme dnes už legendárním Phantomem Škoda 110 Super Sporty 724, který si zahrál dnes už legendárním filmu Upris Feratu od režiséra Juraja Bereze. Vůz byl vyroben v roce 1971 s výkonem 73 koní a s maximální rychlostí 180 km za hodinu. A jedná se o volnou karoserskou studii. Další vůz je úhlavní sedan Škoda 760, který byl dokončen v roce 1973. Karoserii navrhla a vyrobila italská designerská firma Giorgio da Giugiaro. Další vůz tady máme Škoda Tudor, prototyp. Studie dvojbežového dižnicního sportovního kupe, prezentovaná na autosalonu Ženevy 2002. Na časový, elegantní automobil, postavený Mladé Boleslavi. Na podvozku sedanu Super B. Měl upozornění na techniku a designeru Škoda. Od počátku bylo zřejmé, že se tento model sérově vyrobí nedočká. Škoda Roadster, designová studie, byla prezentovaná na autosalonu ve Frankfurtu v roce 2003. Škoda Yeti z roku 2005 vůz byl vystaven a představen na autosalonu v Ženevě. Designová studie zaměřena na futuričnost a uspořádání, inteligentní řešení a design. Škoda Ahoy v roku 2002 byla designová studie kompaktního mini automobilu pro každodenní použití. Škoda Joyster, prototyp z roku 2006, je ukázkou dalšího vývoje základních designových prvků Škoda. Zároveň ale naznačuje i cestu, jakou se může ubírat vývoj kompaktních automobilů v budoucnosti. Škoda Vision C z roku 2014, prototyp. Pětidveřové kupé z doby expresní styl a dynamická elegance. Tým designérů značky Škoda vytvořil jemnou kombinaci vzdušných kontur, vystupujících ploch a přesných linií a naznačil tak nový směr designu vozu s okřídleným šipem. Klíčové designové prvky konceptu Škoda Vision C se u sorově vyráběných vozů poprvé uplatnili v případě třetí generace Škoda Super B. Další vůz vlevo je Škoda Supersport typ 966. Z roku 1950 s výkonem 120 koní. Celkem byly vyrobeny 3 kusy, které byly průběžně vyvíjeny a osazovány různými motory. Základ vozu tvoří pátežový rám a hliníková karoserie. Další sportovní vůz Škoda Spider B5 z roku 1972 s výkonem 154 koní. Spider byl vyroben na okruzi a v dovrchu. Základem vozu je monokl z ocelového a karoserie z hliníkového plechu.
Vyrobeny byly jenom 3 kusy, Škoda Lucia F3, v letech 66-67. Závodní formule Škoda MTX 1.01, postavený firmou Metalex ze sériových dílů automobilu Škoda 110L. Základ vozů tvoří rám z ocelových trubek a laminátová odnímatelná karoserie. Škoda Boogie 1971, závodní speciál pro autocross, vycházející z podlahové plošiny typu Škoda 100, zesilené v oblasti prahu a doplněné ochranným rámem s výkonem 100 koní. K nepoznání běžný model Škoda 1000B z roku 67, postupně upravován do závodní podoby B5, k závodům skupině nesériových vozů a prototypů. Podle popisku Škoda 120 S Rally z roku 1972 jako jeden ze série soutěžných modelů pro soukromé jezdce a autokluby. Během let závodil jako v rally, tak v závodech do vrchu. Prototyp Škoda 130 RS A5 vznikl v roce 1978 jenom jeden kus a byl osazen motorem 1800 cm3. Typově žady S720. O rok později do něj byl zabudován 16-ventilový motor žady Škoda 760 s výkonem až 190 koní. Další vůz je úspěšný soutěžní speciál Škoda 130 LR, postavený pro skupinu B mezinárodních řadů je. Vůz je z roku 1988 a má výkon 136 koní. Další vůz Škoda Favorit 136 LH s výkonem až 176 koní z roku 1992. Byly postaveny dva speciály pro seriál vytrvalostních závodů na okruhu Nürburgringu. Na tomto voze Škoda Favorit 137 LH jezdila ve Vidorku v sezónách 90-92 posádka Svatopluk Weiser Willy Obermann. Díváme se na soutěžní speciál Škoda Felicia Kitcar 1,5 litr s výkonem až 166 koní, který na tratích automobilových soutěžích se objevily na jaře 1995 a v kategorii F2 patřilo značce Škoda třetí místo. Škoda Fabia VRC z roku 2003, 4-dobý 4-válec, 2x OHC turbo, 2 litr, s výkonem až 300 koní. Tento vůz byl později využíván technickým oddělením na odzkoušení vývojových prvků. Poslední vůz, který se tady představíme, je 300 koněvá Octavia, která se vyrábila v letech 1999 až
roku 2003. Tento vůz umožnil značce Škoda poprvé v historii bojovat o nejvyšší příčky mistrovství světa automobilových soutěží. Tak nezapomeňte na depozitář, který docela vhodně poukazuje na další technický vývoj Škodovky. Čus!